Dobré odpoledne. Ahoj tedy těm vás pár, co jste tu zbyli. Já vás tu vítám na přednášce o tom, jak pracovat s XML, s JavaScriptu. Mám toho poměrně hodně připraveného, takže pojedu docela rychle, abych to stihnul, možná, že to ani nestihnu. Kdybyste měli dojem, že spěchám příliš, tak nějak zamávajte, zakřičte a zarazte mě, abychom se třeba u té ukázky zastavili déle. Ten důvod, proč jsem takovéhle téma vybral a přišel jsem s ním sem, spočívá v tom, že na těchto konferencích, nebo teda tohle je festival oficiálně, obvykle se scházejí lidi vyvíjející webové aplikace vůbec motající se kolem webu a tihle lidi všeobecně nemají XML moc rádi. Já nebudu zabíhat do toho, jestli je to dobře nebo špatně, já to beru jako fakt. Na druhou stranu jsem si všimnul, že lidi, co nemají něco rádi, se tomu poměrně vyhýbají a tohle se já snažím dělat jinak. Já si říkám, jako, že když něco nemám rád, tak i tak se o tom radši něco dozvím, abych věděl, co dělat v situaci, kdy mě nezbyde nic jiného, než se s tím nějakým způsobem potýkat, i když se mi to samotnému nelíbí. Tak proto jsem tady chtěl tak nějak jako pozvednout to povědomí o tom, jak pracovat s XML, především na té klientské straně z JavaScriptu. Velmi stručně tady zmíním něco málo o sobě, protože některé ty věci mají pak nějakou návaznost. Já jsem léta působil na MatFyzu, nejdřív jako student, posléze i, řekněme, jako jakýsi vědecký pracovník v oboru lingvistiky, takže tam jsem se dost potkával s XML, z toho důvodu, že většina lingvistických dat, které potkáte, skutečně je v tomhle formátu, takže mě nic jiného nezbývalo, než se s tím nějak vypořádat. A zároveň během studií jsem nastoupil do Unicornu, kde vyvím v Javě, konkrétně v serverové Javě, čili Enterprise Java, a tam, pokud někdo tuhle oblast znáte, tak víte, že tam samozřejmě taky na to XML narazíte na každé chvíli. Takže hold, se s tím občas potkávám. V tom Unicornu působím od té doby nepřetržitě až doteď na nejrůznějších pozicích typu vývojář, architekt a tak podobně, neoficiálně na pozici Raypal, kterýmu se furt něco nelíbí a furt by chtěl něco zlepšovat nebo změnit. A když potom Unicorn založil svoji vlastní vysokou školu Unicorn College, tak jsem se přesunul i na tu, protože jsem měl spoustu zkušeností s výukou a s lektorováním a začal jsem tam učit a zase občas něco vyvíjet a tím, že je to malá škola a v podstatě jsem tam měl největší zkušenosti s tím IT obecně, tak jsem tam byl, tady mám tu poznámku Ferda Mravenec ve smyslu práce všeho druhu, co bylo prostě potřeba, tak to jsem tam zrovna dělal a dělám tak nějak dodnes. Dál to nebudu rozebírat, přeskočím na další slide, který jsem tam teda doplnil až dneska po keynote, protože nás moje číslo je 33 a pokud máte někdo čísla jako jedno z těch, který jsem si tam vygeneroval, tak se za mnou pak zastavte někdy, protože dohromady dáváme teda nějaký ten magický součet. O čem ta přednáška bude a o čem nebude? Já začnu o tom, o čem nebude. Tak nebude o tom, proč je XML lepší než JSON. Nebude ani o tom, proč je JSON lepší než XML. Dokonce nebude ani o tom, proč si myslím, že obě tyhle otázky jsou nesmyslně položené. Dokonce nebude ani o něco lepších otázkách typu, kdy je XML vhodnější než JSON a kdy je naopak JSON vhodnější než XML. Bude o tom, že prostě jsme v situaci, kdy se musíme s tím XML nějak vypořádat a jak to tedy udělat. Čili budu tady rozebírat, jak převést řetězec na dom, dom na řetězec, jak vytvořit nový prázdný dokument, jak klást XPath dotazy, jak dělat XSL transformace a pokud možno se z toho nezbláznit, tak je tady napsáno. Nebudu moc rozebírat ty samotné XML technologie, předpokládám, že doufejme znáte, protože opravdu jako ta přednáška nemá být o XML, ale o tom, jak s tím XML pracovat z JavaScriptu. Na závěr z toho snad vyplynou nějaká poučení, především tedy pro vás, ale ono se ukázalo, že minimálně jedno hodně důležité poučení proto vyplynulo i pro mě z toho. Tak pojďme na to. Co to je XML? To asi všichni víte, XML vypadá nějak takto. Tohle je prostě takový běžný XML dokument. Nehodí se úplně jako ukázkový dokument pro nějakou složitější práci, takže já jsem si pak vytvořil trošku jiný, komplikovanější, ten vypadá zhruba takhle. Představte si, že jste ten Albus Dumbledore
a ministerstvo kouzel po vás chce nějakou evidenci vašich studentů a prostě požaduje ji v XML formátu, který vypadá nějakým takovýmto způsobem, čili máte tam název školy, máte tam seznam těch kolejí, kde se ti studenti vyskytují, ty koleje mají nejenom svůj název, ale mají i nějaké IDčko. A pak máte seznam studentů, kdy každý student v atributu house má řečeno, z jaké je koleje a má nějaké křestní jméno, příjmení. A vy se s tím prostě musíte vypořádat a protože jste, že jo, jeden z nejmocnějších kouzelníků, co kdy žili, tak snadno napíšete nějaký javascriptový kus kódu, vykouzlíte teda než, spíš než napíšete, který s tím bude pracovat. Takže tohle bude nějaké ukázkové XML, s kterým budu pracovat po většinu té celé prezentace, tak si zkuste aspoň rámcově zapamatovat tu strukturu, ať víme, co s tím. První úloha je, jak to XML vůbec načíst. Nejběžnější varianta je načtení ze souboru, tím myslím načtení ze souboru po síti, protože čisto jako uživatelům lokálně z disku asi není obvykle to, co byste řešili. To, co tady vidíte, předpokládám, nikoho moc nepřekvapí, je to prostě klasické Ajaxové volání, kterých jste pravděpodobně už viděli tuny. A ve chvíli, kdy nám to ten dokument načte a vrátí, tak ve vlastnosti response XML je ten samotný dokument, respektive když si o tu vlastnost řekneme, tak nám to ten dokument načte a vrátí ho jako prostě DOM dokument. Čili když tohle, když pak na tom zavolám .dokument element.tagname, tak kdo uhodne, co to vypíše do té konzole, pokud se ještě pamatujete to XML-ko, nepamatujete, vypíše to tam ten kořenový element school. Jo, nic moc zajímavého. Co je na tom zajímavější, funguje to napříč prohlížeči. To je jedna z mála ukázek, kterou tu mám, která takhle bude. Tak jo, tak načíst to ze souboru, to je poměrně triviální, na tom není moc co řešit. Teď něco k tomu domu. Asi všichni víte, co to je DOM, Document Object Model, jak se s tím pracuje. Předpokládám, že pokud děláte s JavaScriptem, tak je to víceméně váš denní chleba. Nicméně práce s XML dokumenty v tom domu má určitá specifika, na které je potřeba si dát pozor. To nejméně zajímavé je, že to je celý citlivý na malý velký písmenka, to byste od XML asi čekali, protože ten jazyk samotný je takhle citlivý taky. Ale podstatnější je, že máme k dispozici pouze ten modul DOM Core, pokud zase víte, že DOM je dělen na nějaké moduly. Takže nemůžete psát takové věci jako document.body, jako můžete v HTML, ale pokud někde v tom vašem XML máte nějaký takovýto výrazný element body, tak musíte prostě napsat document.getElementsByTagNameBody a to vrací kolekci, takže si vzít ten nultej prvek. Podobně, když máte element typu obrázek, tak nemůžete napsat jen tak jako image.src rovná se a něco tam přiřadit, ale musíte prostě zavolat poctivě tu metodu setAttribute a říct, že nastavujete atribut src na nějakou hodnotu. DOM je prostě standard, který má jednu zásadní výhodu a jednu zásadní nevýhodu a obojí je dáno vlastně společnou vlastností. DOM je prostě vymyšlen natolik obecně, aby nebyl vázán na žádný programovací jazyk a v podstatě díky tomu se dá na libovolný programovací jazyk naroubovat, řekněme objektově orientovaný jazyk, i když by to šlo na jiné. Tou jasnou nevýhodou je to, že ve chvíli, kdy máte něco až takhle obecného, tak to v každém programovacím jazyce vypadá ošklivě a blbě se s tím pracuje, což jako dokazuje jenom tenhle malý kousek kódu, který tady vidíte. Ale to je prostě daň za tu obecnost. Tak co dál? Další velký varování, oblíbená metoda getElementById. Teď taková drobná anketa. Kdo si myslí, že ví, co tato metoda dělá? A kdo ví, že ví, co tato metoda dělá? Nikdo už si není tak jistý. Tak z těch, co si myslí, že ví, co dělá? Někdo zkuste říct. Já to když tak zopakuju, ať tady nemusíme běhat s tím mikrofonem. Tak, čili odpověď vrátí to element, který má v IDčku, ten identifikátor, který předám. A co to znamená má v IDčku? Tak, čili, že v atributu, který se jmenuje ID, je ta hodnota, kterou hledám. Kdo si myslí, že to dělá tohle, co teď tady padlo? Kdo si myslí, že to dělá něco jiného? Prosím vás, tato metoda vrací ten element, který má atribut, jehož datovým typem je ID,
nastaven na tu hodnotu, kterou tam předám. Shodou okolností v HTML dokumentech datový typ ID mají atributy, které se jmenují ID. To obecně neplatí. Obecně prostě, když vy si vymyslíte nějaký svůj vlastní XML dokument a napíšete tam atribut ID, tak nemá žádnou význačnou funkci. Je to prostě atribut ID, který jste si nějak vymysleli. Jak z toho ven? Ven z toho jde mnoha způsoby a za chvíli ukážu, že v podstatě všechny jsou k ničemu. První způsob je dodat informaci o tom, které atributy jsou typu ID. Pokud jste někdy viděli nějaký DTRčko, tak to tam je ten kus nahoře. Tím definujeme, jaké jsou povolené elementy, jaký mají povolený obsah a jaké mají povolené atributy. A všimněte si tam toho tučního atlist, že house je atribut, pardon, že element house má atribut code, který je typu ID a ještě ke všemu je povinný. A pak jsem malinko modifikoval to XML-ko, abych tam teda neměl atribut, který se jmenuje ID. Ten atribut jsem nazval code a řekl jsem, že je typu ID. Tohle je způsob, jak jako to do toho dostat. Alternativní způsob se jmenuje standard XML.ID, zase od V3C vydaný už před léty. A ten říká, že když použijete atribut, který se jmenuje XML.ID, takže to je vždycky identifikátor. No a jaká je realita? Realita je taková, že kupodivu existují prohlížeče, které čtou DTD, to mě samotného překvapilo, protože jako prohlížeče obecně nevalidujou a DTD je především k validaci. Nicméně je i k jiným věcem, například k tomu triku, co jste tam před chvíli viděli. A Firefox a Opera skutečně to DTD načtou a zjistí, že atribut code je typu ID a funguje to tak, jak by mělo. Internet Explorer na XML dokumentech metodu getElementById vůbec nezná, což je teda hrozná tragédie a ještě se k tomu vrátím. Prohlížeče postavené na WebKitu hledají to, co jste v podstatě říkal vy, hledají atribut ID na tom elementu a podle toho se chovají, což je o jako jenom málo menší tragédie, než to, jak se chová ten Explorer. Já jsem třeba zažil řadu XML dokumentů, které měly atributy ID a skutečně to byly identifikátory, ale ne vždy napříč celým dokumentem, ale byl to třeba identifikátor jenom nějak, v rámci nějaké sekce, nějakého podstromu toho XML dokumentu. Což znamenalo, že nemusel být unikátní přes celý dokument a když pak s tím to Safari nebo prostě ten Chrome nebo Chromium dělají tohle, tak to není, co byste čekali. A co se týče toho XML ID, tak to umí jenom Opera. Takže prosím vás, metoda getElementById, jakkoliv je krásná, všichni jsme na ní zvyklí, je v XML dokumentech naprosto nepoužitelná. Tak. Další krok, který si tady ukážeme, je, jak přecházet mezi řetězcovou reprezentací XML a tím DOMem. Tohle je popsáno pochopitelně zase nějakými standardy V3C, to asi moc nepřekvapí. Konkrétně tady by se nám hodil standard, který se jmenuje DOM Load and Save. Jak to v praxi vypadá? Na dokumentu máte objekt, který se jmenuje implementation, nebudem zabíhat, co to přesně je, ale podstatný je, že se na něm dají tvořit nějaké další objekty. My budeme potřebovat dva, jeden se jmenuje lsInput. To je objekt, který nějakým způsobem zapouzdřuje ta naše XML data. V našem případě mu ty data nacpem v řetězci, ale jsou i jiné možnosti. Jo? Nemá to jenom string data, ale dají se tam cpát data i ze souboru po síti a tak dál. Nás to nebude zajímat. Podstatné je pro nás, že když tomu nastavíme string data, tak z toho se to pak bude číst. A pak si vytvoříme ls parser, na kterém později zavoláme metodu parse, předáme tomu ten ls input a celé nám to vrátí ten načtený dokument. Čili když si pak řeknu o dokument element, tak to je kořenový element, což je teda nějaká ta čínština, co tam vidíte. A když si řeknu o tag name, tak dostanu skutečně ten čínský řetězec. Možná bych měl okomentovat jenom zlehka, že tomu create ls parser se dají předat nějaký parametry, ale oni nejsou moc zajímavý. Ten první prostě jenom říká, že se to načte synchronně, což u malých XML je většinou to, co chcete. A ten druhý parametr se přiznám, že ani z hlavy nevím, co dělá. Snad jsem nikdy nepoužil nic jiného než null. Smutná zpráva je, že s podporou DOMLS je to takto. Nikdo jiný než Opera to neimplementuje. Takže budeme na to muset jít trochu jinak. Firefox, respektive tým Mozilla, už před lety zavedl svůj vlastní objekt, který se jmenuje DOM Parser, který vytvoříte a zavoláte na něm metodu parse from string. Jediné, co musíte udělat, že krom toho řetězce, který chcete načíst, musíte předat ještě mime type toho, co načítáte, protože ono to umí samozřejmě načítat nejenom XML dokumenty, ale i jiné dokumenty. A vrátí vám to teda ten dokument.
Co se týče Exploreru, tam na to musíte jinak, musíte si vytvořit ActiveX Object s takovýmhle konkrétním názvem. Ideálně nastavit na tom, že se to bude načítat asynchronně zase a zavolat speciální metodu LoadXML, které předáte ten řetězec. Když to uděláte takhle, tak výsledek je zase ten samý, ta ukázka je totožná. S podporou prohlížečů je to výrazně lepší. Už vám tohle bude fungovat úplně všude. V Opeře to funguje kvůli tomu, že oni naimplementovali i ten DOM parser, čili oni mají obě možnosti, jak to standardní DOM load and save, tak ten DOM parser. Takže tohle je docela dobrý. Samozřejmě asi bychom chtěli někdy nejenom vyjít z dokumentu, který načteme z řetězce, ale vytvořit i prázdný dokument, něco do něj nacpat a pracovat s ním dál. K vytvoření dokumentu slouží metoda create document, zase na tom document.implementation. První parametr se týká jmenných prostorů, to teď přeskočím, k tomu se dostanu časem. Druhý parametr je kořenový element, který se tím vytvoří, v našem případě to foo. Třetí parametr nás vůbec nebude zajímat. To zase funguje všude, kromě Internet Exploreru. V Internet Exploreru hold musíte zase použít nějaký ten ActiveX object a vytvoříte tím takhle prázdný dokument, když tam chcete mít ten kořenový dokument, což dělá pro ty ostatní prohlížeče ten řádek vejš, tak hold musíte zavolat create element s tím foo a přidat ho do toho dokumentu. Takže tyhle řádky vytvoří dokument o jednom kořenovém elementu, když do něj chcem ještě něco přidat dál, tak vytvoříme pod element bar, respektive vytvoříme element bar a ten pak nacpeme dovnitř toho kořenového elementu. Takhle si vytvoříme teda ten dokument a ten já budu v zápětí používat na dalších slidech asi dvou na serializaci. Zase, jo, tohle funguje všude. Tím, že tam máme ten if else. Ta serializace zase podle DOMLS je strašně jednoduchá, vytvoříte si serializer, zavoláte na něm write to string a výsledkem je něco takového. Jestli tam bude tak XML hlavička nebo nebude, to nemáte moc jak řídit, to si řídí prostě ten XML engine. Tohle pochopitelně nepřekvapí, že bude fungovat jenom v Opeře, takže když chcete něco přenositelného, tak zase Mozilla nadefinovala objekt XML serializer, na kterém zavoláte serialize to string. V Exploreru se to řeší jinak, v Exploreru na tom dokumentu zavoláte prostě jenom .xml a v téhle vlastnosti najdete ten výsledný řetězec. Takže to pak může vypadat nějak takhle, tady je to bez té XML hlavičky. Tohle už zase bude fungovat všude, protože zase Opera, krom toho, že implementuje to DOMLS, tak implementuje i ten serializér. Tak to máme tyhle převody. Pojďme dál, XPath. Je tu někdo, kdo vůbec netuší, co to je XPath? Nikdy to neviděl. Jeden člověk. XPath vypadá nějak takto, pokud znáte CSS selektory, tak je to v jistém smyslu podobný. Je to jazyk pro dotazování do XML a vrací vám nějaké kusy toho dokumentu. V podstatě z historického hlediska já považuji za jeden jakoby z poměrně velkých omylů, že v CSS se neprovádí ty selektory právě pomocí XPath. Tímto ale nechci autorovi CSS vyčítat, protože jako v jeho době, kdy on to vymýšlel a vzhledem k tomu, že to vymýšlel jako svoji dizertačku a nečekal pravděpodobně ani sám, jaký to bude mít úspěch, tak mu nelze jako vyčítat, že nezvolil XPath. Ono by to tehdy pravděpodobně mělo i nějaké nepříjemné výkonnostní dopady na tehdejší prohlížeče, tehdejší stroje. Ale z dnešního pohledu to CSS, pokud sledujete trochu tu specifikaci, jenom postupnými krůčky dohání to, co ten XPath umí prostě už léta. Když bych projel tyhle ukázky, ta první vám vybere všechny odstavce v dokumentu, ta druhá vám vybere všechny elementy, které mají atribut ID, třetí vám spočítá množství položek nějakého seznamu, který je vnořený v nějakém jiném seznamu, čtvrtá veme druhý odkaz třetího odstavce v dokumentu, to tam ukazuju spíš z toho důvodu, aby jsme viděli, že XPath trošku netradičně číslo je od jedničky. Podstatná je ta 1, 2, 3, 4, 5. ukázka, protože to je něco, co to CSS mám pocit má umět v selektorech verze 4, které se teprve připravují, ale doteď to neumí, myslím, že ta třetí verze to furt nemá. To vybere takový odstavec, který uvnitř obsahuje odkaz, který uvnitř obsahuje něco jako zdůrazněného. Čili vy nehledáte ten element toho zdůraznění, ale hledáte ten odstavec, který tohle všechno obsahuje. To je strašně silný nástroj.
bohužel tohle to jako nastylovat takovýhle odstavec v CSS považuji za v podstatě nemožný v současné chvíli. Nevím, jestli mě někdo nevyvede z omylu, ale podle mě to nejde. Podobná je ta následující ukázka, ta vybírá všechny odstavce, které obsahují právě jeden obrázek. A ta poslední vybírá ten jeden obrázek, který je v nějakém odstavci, který obsahuje právě jeden obrázek. Takže takovéhle vylomeniny se s tím XPath dají dělat a i podstatně horší, já jsem zase nechtěl dělat nějaké ukázky přes tři řádky. Spíš se pojďme podívat na to, jak se s tím pracuje. Vypadá to na první pohled možná děsivě, ale není to až tak hrozné. Všechno stojí na metodě evaluate, kterou voláte přímo na tom dokumentu a zajímat nás budou jenom některé parametry z jejich parametrů. První parametr je ten samotný XPath dotaz, to je asi jasný. Druhý parametr vám určuje uzel, z kterého se to má pustit, protože ne vždy potřebujete prohledávat celý dokument, ale někdy třeba jenom nějaký podstrom. To uvidíme ostatně už na této ukázce. Třetí parametr přeskočím, to se týká jmenných prostorů. Čtvrtým parametrem říkáte, jakého datového typu očekáváte, že bude ten výsledek. Všimněte si, že tady volám funkci count, čili počítám všechny elementy student v tom dokumentu, takže výsledkem bude asi číslo. Vy můžete napsat anytype, tím říkáte, vrať mi to, co je přirozené pro ten konkrétní XPath dotaz, což v tomhle případě je asi to nejrozumnější, co můžete udělat. V některých jiných případech je rozumné tam skutečně uvést ten konkrétní typ, ještě se k tomu dostanu. Takže to první, co vypíšem, bude číslo 2, protože jestli si vzpomenete, ty studenty jsme v té ukázce měli 2, byl tam akorát Harry a Ron. Další evaluate nám vybere právě ty dva studenty, ty elementy student, které tam najdem. Všimněte si, zase říkám, dej mi any type a nechám si vypsat ten skutečný typ, který mi to vrátí. Ono to vypíše nějaké číslo 4, na příštím slajdu si ukážem, co to číslo znamená. Každopádně my víme, že nám to vrátí nějakou sadu uzlů, že jo, v našem případě dva elementy, takže to můžeme nějak proiterovat. Tady vidíte ten způsob, jak se přesto iteruje, prostě voláte na tom iterate next tak dlouho, než vám to vrátí null, to znamená, že už tam v té kolekci nic dalšího není. A já to tady používám k tomu, že na každém z těch uzlů zase zavolám nové evaluate, kdy si řeknu o příjmení toho člověka. Ta funkce text vrací prostě ten textový uzel uvnitř toho last name. A všimněte si, že už to nevolám, nespouštím ten dotaz z XML doc, ale spouštím to z toho elementu. A ještě ke všemu říkám, že výsledek má být string, což je zase poměrně přirozený. Takže tím vypíšu do konzole to Potter a to Weasley. Tak, jak je to s těmi daty? Jo, funguje to všude kromě Exploreru. K tomu ještě dojdu, co s Explorerem. Jak je to s těmi datovými typy? Tohle jsou ony, takže viděli jsme tam tu čtyřku, že to byl unordered node iterator type. To teď přeskočím, ty respektive datové typy 1, 2, 3 jsou asi jasný, číslo, řetězec, boolean. Přeskočím na ty poslední dva, to říká dej mi jeden uzel z těch, které si našel a osmička říká libovolný, devítka říká první, který v tom dokumentu byl. To se hodí, když vás opravdu zajímá celé kolekce jenom jeden. Když vás zajímá ta kolekce jako celek, tak máte dvě možnosti, buď to iterátor nebo snapshot a můžete mít obojí uspořádaný nebo neuspořádaný. Než dojdu k tomu, jaký je rozdíl mezi iterátorem a snapshotem, tak taková drobná odbočka. Kdo někdy napsal nebo viděl kód podobný tomuto? Abych to trošku okomentoval, mám seznam, v něm mám nějaké položky, neuvažuji vnořený seznamy, jo? Je to obyčejný seznam, kde jsou jenom normální položky a všechny ty položky chci odebrat z toho seznamu a napíšu to takhle. Kdo jste někdy něco takového napsal? Co to udělá? Tohle odebere každou druhou. Proč to odebere každou druhou? Protože ty node listy, který prostě ty seznamy uzlů, který vám vrací get elements by tag name, jsou takzvaně živý. Čili když se změní dokument, tak se vám změní i ten seznam těch elementů. Tudíž, co se stane? Vy vezmete element na indexu 0, ten odeberete z toho dokumentu, respektive z toho UL, tím se vám všechny ostatní elementy v tom node listu posunou, ale vy si zvednete index na jedničku. Takže ten, co byl jakoby na druhém místě, se dostal na index 0 a vy už ho přeskočíte.
A takhle si postupně popřeskakujete každý druhý element a místo toho, abyste odebrali všechny, tak jich odeberete všechny lichej sudej. Takže všechny sudí a všechny lichý vám tam zbydou. Jak z toho ven? No buď to odebírat vždycky jenom nultou pozici, anebo jet odzadu. Jo, tak pokud tuhle fintu neznáte, tak to berte i jako poučení pro práci s HTML dokumenty, protože se to skutečně takhle chová. Je to daný tím, že skutečně ty node listy jsou dle specifikace takzvaně živý, prostě říká se tomu live node list, nevím, jak to nejlíp do češtiny přeložit. Nicméně, co se týče XPath, tak ani ty iterátory, ani ty snapshoty živý nejsou a liší se v jedné zásadní věci. Liší se až tehdy, kdy začnete ten dokument během iterace nebo třeba přední, ale potom volání evaluate, modifikovat. Příklad. Představte si, že teda si vytáhnu toho Harryho, toho prvního studenta, pak zavolám evaluate ve smyslu dej mi všechny studenty, čili mi to dá iterátor přes ty dva studenty, který tam mám. A poté, co zavolám tohle evaluate, modifikuju toho Harryho. Tady mu nastavím atribut, jakože jsme ho vyloučili ze školy. Ve chvíli, kdy potom spustíte tu iteraci, tak je úplně jedno, co se v té iteraci pokusíte vevnitř dělat, protože první zavolání iterate next vám vyhodí výjimku. Tady jsem si ji odchytil a vypsal jsem si do konzole její kód. Kód 11 znamená něco jako illegal state error nebo něco takového. Není to moc podstatný. Podstatný je, že dojde k té výjimce. Oproti tomu snapshot funguje trochu jinak. Snapshot vám tu kolekci vrátí tak, jak je v daný okamžik, kdy voláte to evaluate. A navždy už ji budete mít v tomhle stavu, bez ohledu na to, co se dál s tím dokumentem děje. Co já tady dělám, já si řeknu zase o všechny studenty, což znamená ty oba dva, a potom toho Harryho z toho dokumentu úplně odeberu, respektive z jeho nadřízeného elementu, čili prostě zmizí odtamtud každopádně. A pak, po té, co jsem ho odebral, projedu ten snapshot, ale všimněte si, že budu tam mít ty studenty oba, protože ten snapshot prostě neví o tom, že se mi ten dokument změnil. Takže tohle je rozdíl mezi těma iterátorama a snapshotama, liší se to prostě tehdy, kdy ten dokument modifikujete, iterátor vyhodí výjimku, snapshot vám ukazuje starý data. V Exploreru na to musíte malinko jinak. Voláte na dokumentu metodu, která se jmenuje select nodes. Aby to fungovalo správně, tak ještě musíte nastavit jakousi vlastnost selection language na XPath. A to jenom z toho důvodu, že když to neuděláte, tak sice ten jazyk, kterým budete vybírat, je furt XPath, ale do kolekcí se čísluje od nuly, z nepochopitelných důvodů. Tak abyste mohli číslovat o jedničky, což je to, jak to XPath očekává, tak to musíte takhle nastavit tomu Exploreru. Těžko říct proč. Podstatný na tom je, že ta select nodes vrací vždycky seznam uzlů, čili vy už nemůžete říct něco jako dej mi číslo, dej mi řetězec. Takže nemáte šanci volat uvnitř tu XPath funkci count. Nicméně můžete si prostě říct o ty uzly a pak spočítat, kolik jich je a vypsat to do konzole, takže tohle vrátí tu dvojku, to, co tam vidíte, a pak přes tu kolekci můžete naznačeným způsobem iterovat a tímhle způsobem z toho dostanete teda ty příjmení těch dvou studentů. To je prostě ekvivalentní ukázka pro Explorer tomu, co tam bylo o pár slajdů předtím. Tady je potřeba si dát ještě zase na jinou záludnost, kterou Explorer dělá. Nejsem si úplně 100% jistý, proč, ale předpokládám, že je to daný tím, že dělá to vyhodnocování líným způsobem. Představte si, že tohle je pokračování toho kódu z předchozího slajdu, čili my jsme měli tam v result, jsme měli ty dva studenty, které jsme proiterovali a vypsali do konzole. A teď udělám následující věc. Zase řeknu si o toho Harryho, pak do result 2 si uložím úplně tu samou kolekci obou studentů, pak toho Harryho odeberu a pak udělám iteraci přes result a iteraci přes result 2. A ku podivu iterace přes result dopadne takhle, mám tam oba ty studenty, a iterace přes result 2 dopadne takhle, mám tam jenom toho druhýho. Pro mě z toho plyne to, že pravděpodobně na tom řádku result 2 rovná se xmlodoc.selectNodes ještě ve skutečnosti k žádnému vyhodnocení nedojde. A dojde k němu teprve poprvé, kdy se s tím result 2 snažím pracovat. Protože jinak by ten result 2 nemohl vědět o tom, že ten Harry už je z toho dokumentu odebraný. Takže bacha na tohle z toho, ten Explorer vám tu kolekci nevrátí i hned, ale vrátí vám ji, až když ji opravdu potřebujete. Pokud s tím dokumentem mezi tím něco uděláte, tak můžete být překvapený, co jste v té kolekci dostali. Když tohle všechno zkombinujete, to už tady teda nemám dohromady nějaký megakód, kde by to bylo všechno vidět najednou, tak dostanete v zásadě přenositelný kód přes všechny ty prohlížeče, protože ty čtyři byly pokrytý tam těma předchozíma ukázkama a Explorer je pokrytý touhle ukázkou.
Tak, XSLT, kdo vůbec netuší, co je XSLT, k čemu je to dobrý? Nikdo, výborně. Takže všichni víme, že to je nějaký jazyk, který nám popisuje, jak XML transformovat do něčeho jiného. Typicky do jiného XML, nemusí to být pravidlem, ale je to nejčastější. Jak se to použije? Jedna z možností je ta, že použijete instrukci XML style sheet někde hned v hlavičce a řeknete, že na tohle XML se má použít takovýhle style sheet, ten si hned ukážem. Nebudu moc rozebírat, co on přesně dělá, ale on v podstatě jenom pozbírá seznam studentů v trošku jiným způsobem. Mám tam kořenový element students a v něm jsou elementy student pro jednotlivé studenty a každý má uvnitř element name, kde už mám celé to jméno toho studenta ve tvaru příjmení, čárka, mezera, jméno. A pak tam budu mít element house, do kterého chci název té koleje, nikoliv ten její kód, ale název té koleje, v které ten student bydlí, takže tam dělám nějaký výběr toho atributu house a přes něj hledám ten atribut ID a prostě vytáhnu si z toho takhle ten název. Není moc účelem tady zabíhat do toho, jak ta XSLT šablona tahle konkrétní přesně funguje. Podstatný je, že ten výsledek je něco takového. Tohle vám skutečně v prohlížečích bude fungovat, že když pošlete prohlížeči takovejhle dokument s tou XML instrukcí a na patřičném URL se bude válet takováhle šablona, tak když byste si pak zaplnuli v prohlížečích takový ten DOM inspektor, což dneska v podstatě všechny ty prohlížeče mají, tak uvidíte, že skutečně v paměti držíte dokument, který vypadá přesně takhle. Na druhou stranu reálná použitelnost něčeho takového na webu a v prohlížečích není moc vysoká. Co budete potřebovat spíš je, nebo můžete potřebovat, je to vůbec celá ta ukázka? Tady něco málo chybí, ale to není moc podstatný. Budete potřebovat transformaci toho XML dokumentu, který si načtete po síti, nějakou šablonou, kterou si taky načtete po síti, a pracovat s těmi výslednými daty. Tady chybí teda, to se omlouvám, to načtení toho samotného XML dokumentu, to jsou asi dva řádky tam dole, které by tam měly být. Každopádně je to nějaký dvojitý vnořený Ajax, který nám načte nejdřív jeden dokument, pak nám načte druhý dokument. A podstatný je akorát to, že se zavolá ta metoda process, které se předá ten dokument, který chci transformovat, a ten dokument, který je tou šablonou, přes kterou to chci transformovat. A jak může vypadat ta metoda process? Tak zase musím to rozdělit na dva kusy, jeden je pro Explorer, druhý je pro zbytek světa. Zbytek světa implementuje objekt, který se jmenuje XSLT procesor, kterému přes metodu import stylesheet řeknete, jaký se má použít teda ten transformační styl. A pak zavoláte transform tu dokument, předáte to tomu ten dokument, který chcete transformovat a dostanete zpátky výsledný dokument. Pokud ho chcete do řetězce, což já tady potřebuji, abych si to vypsal do konzole, tak pochopitelně musíte provést tu serializaci. V Exploreru to funguje trošku jinak, na dokumentu zavoláte prostě jenom transform node, předáte tomu XSLT a ono vám to vrátí ztransformovaný řetězec. Takže naopak, pokud byste potřebovali dokument tohodle, tak si ho musíte naparsovat. Tady potřebujeme jenom řetězec, abychom ho vypsali do konzole. A skutečně, když to pustíte, tak to udělá nějaký takovýto výstup. Ty tři tečky znamenají, že tam je zbytek toho výsledného XML, který by se mi tam nevešlo. Takže zase funguje to tady všude. No a zbývá mi v podstatě, no vlastně předposlední kapitola, ale taková podstatná velká, a to jsou jmenné prostory. Nicméně, než se do nich pustím, tak musím udělat drobnou odbočku. Tohle je teda název filmu, to asi víte, ale ty písmena IE tam nejsou velká náhodou. Já jsem před léty přemigroval veškerou svoji činnost na Linux, což není až tak podstatný, ale má to jednu velkou výhodu. Já nejsem ani lákán tím pokoušet se něco otvírat v Exploreru, protože nemám tu možnost. Musím říct, že je to poměrně osvobozující pocit a skutečně za posledních několik let já jsem Explorer měl puštěný vždycky tak jako jednou za několik měsíců. Takže jsem nesledoval tolik jeho vývoj, nicméně z řady různých článků a diskuzí jsem tak nějak pochopil, že jakýsi vývoj se děje a že Internet Explorer v současných verzích už není taková, no, jak to říct slušně, taková hrůza, jako bývala dřív. Tak jsem tomu začal věřit.
Nicméně, bohužel, v některých situacích, v některých místech se ta situace moc nezměnila. A to místo jsou především mené prostory v XML. První, na co narazíte, je, že dokumentace vám neříká pravdu. To mě samotného dost zarazilo, ale prostě Mosedon v tomhle směru skutečně lže. A ten Internet Explorer se chová fakt podivně. On umí ten dokument se jmenými prostory bez problémů načíst. On umí bez problémů vytvořit prázdný dokument se jmenými prostory. O libovolném elementu v takovémhle dokumentu umí říct, z jakého je jmenného prostoru a tak dál. Ale když na tom dokumentu zavoláte getElementById, tak je to undefined. Když na tom zavoláte getElementsByTagName.ns, tak je to taky undefined. Metoda getElementsByTagName ku podivu existuje, ale když si vyhodnotíte xmldoc.getElementsByTagName, tak to vyhodí výjimku. Já nevím, jestli je tu nějaký odborník na core JavaScript, jako na specifikaci fakt toho jazyka. Kdo by mě dokázal říct, jestli tohle je vůbec povolení v JavaScriptu, aby se to takhle chovalo. Já jsem skoro přesvědčený, že ne, ale nechci být jako zase rezolutní. Co je paradoxem, Internet Explorer podporuje práci se jmennými prostory pro HTML dokumenty, kde ta práce s těmi jmennými prostory téměř nedává žádný smysl. Tak tam je podporuje, zatímco v XML, kde by to smysl mělo, tam je nepodporuje. Z toho plyne, že prostě s Internet Explorerem se nedá moc pracovat ve chvíli, kdy dojde na jmenné prostory a všechny ostatní ukázky už Internet Explorer cíleně ignorují, protože jsem se to ani nesnažil rozchodit. Některé jejich části v Exploreru fungují v některých verzích ještě ke všemu, ale nikdy to nefunguje celé, prostě nedá se s tím nic moc dělat. Jak vypadá XML s nějakými jmennými prostory, to můžete vidět tady. Vylepšil jsem tu ukázku prostě jenom o to, že jsem celý ten dokument dal do jmenného prostoru J.K. Rowling a studentům jsem přidal element img, který jsem vzal vysloveně z mého prostoru XHTML. Nic moc složitýho. Jak se s tím pracuje? Pracuje se s tím téměř stejně. Načtení toho dokumentu prostě přes Ajax vypadá úplně stejně. Akorát, když máme jmenné prostory, tak musíme volat metody, které s tím počítají. Takže místo getElementsByTagName potřebujeme getElementsByTagName.ns, kde prvním parametrem je ten jmenný prostor, kde hledáte ten váš element, a druhým parametrem je teprve hledaný element. Abych to urychlil, tak jenom co to vypíše, vypíše to prostě URL těch obrázků. Jak pracovat s XML s jmennými prostory z řetězce, zase je to samý, prostě přes DOM parser si to načtete a můžete potom na tom, v našem případě kořenovém elementu, volat takové věci jako tag name, local name, prefix a to namespace URI, což vám vrací postupně ty jednotlivé věci tak, jak je chcete. Čili můžete z toho dostat kompletní název elementu, včetně prefixu, jenom název elementu, jenom prefix, jenom to URL toho jmenného prostoru. Serializace zase nezajímavá, zase tam voláte takové ty metody jako createElementNS, pokud vycházíte z prázdního dokumentu. Ten prázdný dokument, všimněte si, že tady použijem konečně ten první parametr toho createDocument, čili vytvoříme dokument v jménem prostoru foo.com a pak tam vytvoříme nějaké elementy v jménem prostoru bar.com. Když to se serializujete, tak to vypadá nějak takhle. Zase asi to moc nepřekvapí, pokud víte něco o jmenných prostorech. XPath, tady se mi to nějak ořízlo. Pokud chcete pracovat s XPath s jmennými prostory, tak zase tam musíte ty jmenné prostory nějak do těch dotazů dostat. Potřebujete k tomu jednu věc navíc, to je funkce, kterou jsem tady nazval namespace resolver, která dostane řetězec, prefix, a vrátí řetězec to URL toho jmenného prostoru. A tuhle funkci předáte, jak tam vidíte to evaluate, tak třetí parametr je právě ten namespace resolver, aby ten engine věděl, odkud brát ty jmenné prostory. Odkud vzít jmenný prostor s prefixem jkr, odkud vzít jmenný prostor s prefixem x. Já se omlouvám, že tady kusy toho chybí, mně se to neořezávalo a tady to tak vypadá, ale to je prostě jenom jeden zápis do konzole, vypíše to tohle z to. Já nebudu tady ty ukázky procházet dopodrobná, všechny ty ukázky já předám organizátorům, předpokládám, že to budou schopni někam vyvěsit, takže si to pak můžete projít a podívat se, co vám to do té konzole vypisuje. Stejně tak přeskočím to k SSLT, ono na té ukázce není nic moc zajímavého, prostě nadefinoval jsem tu nějaké další jmenné prostory navíc, aby bylo vidět, že s nimi lze pracovat i uvnitř toho SSLT, kde vlastně vevnitř neděláte nic jiného, než používáte ty XPath dotazy, takže ta práce s tím je víceméně stejná. A ten kód, kterým to ztransformujete, je úplně stejný. Tady jsem to využil k tomu, že v tom výstupu, který v tom ztransformovaném výstupu jsem vytvořil element picture, do kterého jsem do atributu URL dal odkaz na
obrázek toho daného studenta. Zbývá mi poslední záležitost a to je E4X. Kdo o tom někdy slyšel? Jeden, ne, dva lidi. To je zkrátka ECMAScript for XML a byl to pokus, jak zavést do JavaScriptu, ECMAScriptu, to je celkem jedno, datový typ XML. Tohle je skutečně validní JavaScript, pokud máte rozšíření E4X. Čili já do proměnné Hogwarts si prostě přiřadím celé tohle z toho XML-ko a zase ho tam kus teda dole chybí. To se omlouvám, ale tam už jako je asi jasný, co se děje. Na konci je středník, aby se poznalo, kde to končí. To má tu výhodu, že se s tím pak jako relativně hezky pracuje, že třeba napíšete Hogwarts 2.student a ono vám to vrátí všechny ty studenty, seznam těch studentů. Takže když vypíšu, kolik jich je, tak jsou dva. Můžu je proiterovat, respektive tady iteruju přes všechny příjmení někde uvnitř v tom Hogwarts, jo? Nemusím říkat, jak moc je to zanořený, a vypíšu teda toho potra, toho Weasleyho. Můžu vytvářet nové XML elementy, dosud nedošlo na Hermione, což mě vůči ní přišlo jako strašně nefér, tak tady si ji vytvoříme. Takže vytvoříme nový element student, všimněte si, že do toho atributu house se v těch složených závorkách odkazuju na nějaký atribut nějakého úplně jiného elementu, prostě takhle se s tím dá pracovat. A pak jenom napíšu Hermione.firstname a to znamená vytvoř element firstname a jako hodnot, jako obsah mu dej ten řetězec Hermione. Podobně s tím lastname, vidíte, že to můžu dát i do hranatých závorek, takhle. A skutečně to do té konzole vypíše něco, co vypadá takhle. Když mám ten XML objekt, tak na něm můžu zavolat toString a výsledek je tohle. Když naopak chci ze stringu získat ten XML objekt, tak je tam konstruktor XML. Z časových důvodů tohle přeskočím, zase je to jenom nějaký způsob, jak se pracuje s těmi seznamy, to se pak podívejte do toho kódu. Tady ukážu ukázku, která je přímo ze specifikace, kdy si autoři představili, že ulehčí práci lidem na webu tím, že dovolí načíst celý dokument do tohohle XML formátu a pak s ním pracovat přes ten E4X, když chcete třeba modifikovat nějakou tabulku a manipulovat tam se jimi řádky, sloupci, tak ten kód vypadá možná ne úplně jednoduše, ale určitě jednodušejc než tohle, což je ekvivalentní kód pro DOM. Bohužel je to takto. E4X implementoval jediný prohlížeč, a to Firefox, a i v něm je dneska už celá ta implementace označená za zastaralou. Ve verzi 16, což je myslím aktuální verze, je už to vypnuté pro obsah, ve verzi 17 to vypnou pro rozšíření a ve verzi 18 to odeberou úplně. Takže hezká myšlenka, mně se to hrozně líbilo, nepoužitelný. Tím se naštěstí dostávám k závěru, protože myslím si, že už mě, jo, mám minutu, takže to tak akorát vychází. Závěr. Podpora toho XML je v prohlížečích už opravdu hodně let na dobrý úrovni. Ono se to neví, ale tyhle ty věci, co jsem tu dneska ukazoval, ty fungují už řadu let, to není nic novýho, co bych tady předváděl. A to včetně toho Exploreru. Lze napsat kód, který funguje napříč prohlížeči, to bylo v podstatě to, co jsem tu celou dobu ukazoval. Můžete v něm vesele serializovat, deserializovat, vytvářet prázdné dokumenty, psát XPath dotazy, dělat XSLT transformace. Nicméně, a to je to poučení pro mě, které jsem sliboval, ta podpora není tak dobrá, jak já jsem sám se domníval, než jsem začal tu prezentaci připravovat. A to hlavně kvůli Exploreru a jeho podpoře, nepodpoře jmenných prostorů. Na co nedošlo? Na co nebyl čas ani v prezentaci, ani v mé přípravě. Na podporu v mobilních prohlížečích, ty jsou dneska na vzestupu, takže stálo by za to ty ukázky na nějakém mobilu otestovat. Já jsem přesvědčený, že na těch webkitech by to asi fungovalo, ale jistotu vám jako nedám. Nedošlo na nějaké zastřešující fasády v JavaScriptových knihovnách, protože je jasné, že si asi nebudete chtít psát nějaké vlastní repry, které vám to zaobalí, aby to celé fungovalo, ten přenositelný kód. Ty knihovny už to udělali za vás, já jsem v rychlosti jenom kouknul na to, že Google Clojure něco takového naimplementoval, Dojo taky něco takového má, možná, že vaše oblíbená JavaScriptová knihovna taky, tak se potom podívejte. Nedošlo na diskuzi o tom, jak naimplementovat obecně nějakou obdobu JSON Parse a JSON Stringify, ale možná by z té přednášky mělo vyplynout pro vás, že by to šlo. Bylo by to kus nějakého kódu, ale ono zatím JSON Parse a JSON Stringify se taky kus nějakého kódu netriviálního schovává. No a nedošlo zaplať pambu na Flame War, jako proč je XML lepší než JSON nebo JSON lepší než XML, ale to si když tak můžeme vyřídit někde na chodbě, kdybyste měli zájem.
kontakty na mě, kdybyste mě chtěli kontaktovat, e-mail, na Jabberu se vyskytuju. Začal jsem fungovat na Twitteru poměrně nedávno. Prosím vás, já jsem dlouhá léta tvrdil, že není pravda, že 140 znaků musí stačit každému. Mně většinou nestačí, ale byl jsem okolnostmi přinucen si ten účet zřídit, tak jako existuje, ale moc toho tam nenajdete. A pak v tom zbytku té prezentace, která zase bude někde vystavená, je hromada zdrojů, z kterých jsem čerpal, které si můžete projít a najít tam všechno, co jsem prostě našel já. Já vám děkuji za pozornost, ode mě je to všechno, čas na dotazy asi není, nebo můžem tím vyplnit tu přestávku. Možná stihneme jeden rychlý dotaz a začneme se připravovat na další. Jestli někdo má. Všechny jsem natolik vyčerpal, že nikdo žádný dotaz nemá. Dobrá, kdyby vás nějaký dotaz napad, tak tady někde běhám. Kdybyste byli někdo kompatibilní s číslem 33, jak jsem zmiňoval na začátku, tak mě taky najděte. A já vám děkuju za pozornost ještě jednou. Díky.